Dámy a pánové, vítám vás u takového videa jednoho. Máme tady trošičku problémek, takový menší, že to auto, jak můžete vidět, jo, tak jakoby vůbec úplně nebrzdí. Přišel jsem na to, že máme špatný, čekat, já si zasnu, ať líp vidím, a přišel jsem na to, že je trošičku prasklý prasátko jedno zadní, že z toho trošičku chtěje kapalinka. Takže si ukážem dneska, jak se mění na jedničkový ovci s bubnovýma brzdama, jak se mění prase a jak se mění zadní pakny. Oni by teda měli být v pohodě, ale rozeberu, trošku je vyčistím, namažu, ať aspoň trošku nějak jako fungují líp, ať mají takový hezčí život, než měli doteď. No a to je asi všechno. No, takže jsem si sundal kolečko samozřejmě, tady tu tenhle šroub, který nikdy nejde povolit, tak ono naštěstí, jak z toho chcela ta brzdovka, tak to rozežralo asi tu res a jde povolit úplně v pohodě. Teďka sem kladívko, párkrát potom mlasknu, dokud se to tak jako neodrazí. No, přesně takhle, jde to, jako tohle jde až moc dobře, jo? Normálně to takhle dobrý není. Jo, paráda. Mňaminka nějaká tady. To je humpl. Jsou nějaký netěsnosti tady. Nejdřív tuhle, tady povolím takhle tuto hodicu, já jsem si to poblil VDčkem. Takže by to mělo jít povolit. Problém bude, pokud se ta hadica proti té matičce nebude hejbat, že se jako bude kroutit s tou matičkou, to bude blbý. Ale na to existuje takový fígl, jestli to jenom jakoby, jo, mně se to teďka tady děje, to vypadá. Jo. Já samozřejmě nechci ukroutit tu hadicu, na to existuje ale jednoduchá věc. Já to ještě trošku přebliju VDčkem takhle. Jo, protože já tady novou hadicu nemám, jo, já bych musel čekat do zítra, než půjdu do práce, tam bych si ji musel vyrobit a namontovat to tady zítra, jo, což, když ta trubka je prostě v pohodě. Já tomu furt říkám hadice, když je to trubka, ale to prostě znamená, že jsou idiot, to vyvadí. Takže co uděláme tady takovýmhle obchcávacím způsobem, který vám předvedu. Já jako první vyndám ty pakny, což se dělá tak, že vezmete toto. Tady je taková jakaže taková placatá věc, taková placka, taková prostě hlavička, takže ono to jde skrz ten štít na druhou stranu, takže tady cítit jako druhá strana té věcičky. Já takhle zmáčknu pružinku, otočím s tím, ono to takhle vyletí, jo. To je prostě taková dražka, vy to tam dáte, povotočíte a ono se to tam zasekne a drží to. Jo, tady ta věc vypadá prostě takhle. Teďka samozřejmě, pokud budete měnit ty pakny, což já je měnit nebudu, ale když už to mám rozdělaný, tak budu tak hodnej a ukážu vám, jak se to mění. Což si samozřejmě myslím zaslouží odběr a like, protože jsem hodnej člověk na vás. Tadyhle nahoře toto je potřeba takhle vyháknout z toho prasata. To samozřejmě na druhé straně je to stejný, jo, ono to vypadne, protože to prase rozpadne, protože už je prostě v háji. No, ale i když vám zůstane pohromadě to prase, jak to prostě vyděláte, tu paknu nějak. Ono to docela jde. Horší je to tady dole. Ta pružinka taková, no, zdá se mně prostě taková bitelnější. Takže buď to můžete tu pružinu prostě něčím chytit a vyhodit tu z toho. A nebo můžete takhle vzít šroubováček, tady takhle zapáčit a vydělat to rovnou celý. Nechce se tomu, to vypadá. Jo, už je to venku. Tak, takhle hezky, tak se to nějak celý takhle pohne. No, se tam celý takhle mele. No, toto, takhle to chytnu sikovkama. Ať tam mám manipulační prostor a tam je prostě taková drážka, ze který to musíte vyhodit. Jo. No, ono to jde dost jako blbě. Jo, je to tam prostě takhle. A tady toto teďka můžu takhle krásně vydělat bez problémů úplně. Tak.
toto je celý ten paknový mechanismus. Ono, když vám přijdou nový pakny, tak vám všechny ty věci přijdou zvlášť, jo. Pak záleží na vás, jakou máte sadu, jo, jestli vám to přijde i s pružinkama, jestli si pružinky objednáte zvlášť, nebo tam dáte ty starý, jo, no to je hodně verzí. Vždycky, když to přijde, tak já vůbec nevím, jak to mám složit, protože ono to je prostě jedna pružina tam, jedna tam, třetí tam, to je prostě takový složitý. Takže takováhle nějaká pružinka je tady dole. Jo, já nevím, prostě. Dva, tři prsty má nějak dílku. Tady je další. Já si to natočím i jako sám pro sebe. S takovýmhle koncem, zobáčkem, a tady je zobáček dlouhej. Pak je tady druhá pružina, ta má zobáček dlouhej na jedné straně a na druhé straně se takhle proplítá jakože až do, zase naopak, zase do druhé strany, a ta nemá háček, ale má tam takový jakože esíčko a to vede až sem, jo, že je tam prostě a takhle tam je jako zasunutá, a je to prostě složitý hrozně moc. Tady toto. Když vám to prase nešlo dát ven, že povolím tady zadu šroubek. Povolím si tohleto, což drží to prase u toho tady toho štítu, nebo jak tomu mám říkat. Je to tady takhle šroubím. To drží u toho štítu. Pokud ho povolím, no ono samozřejmě jako, jakože to prostě auto, tak je dost možný, že ho nepovolíte, skurvíte a bude to muset všelak odvrtávat, odflexovat a vole a takovýhle prostě věci, které nechcete dělat, ale hold, takový je prostě život někdy. Pak to takhle jebnu něčím. Ideálně kladivem, že jo? A takhle to vyplesknu ven. A teďka přichází ten vojeb. Že já prostě nebudu točit s tou trubkou, ale budu prostě točit s tím prasetem celým. Jo, a takhle to krásně můžete obchcat. No samozřejmě trošku s tou trubkou hejbnout můžete, jo, že jako trošku zkroutit, ale taky nevydrží všechno. A ona je jinak jako zdravá, takže ono je škoda ji jako ničit. Jo, ona sice tady je jako volezlá, ale prostě je v pohodě ještě úplně. Když si ty pakny koupíte nový, tak vám prostě přijde něco takovýhodle. Jo, pak vemete toto. Jo, a tady tu stranu s tímhle zobákem. Tak navlíknu takhle jakože sem. Jo. Mám to tam. Teďka toto dám takhle sem. Jo, takhle. Ono to má tady všelaký takový vybrání. Tady to má takovouhle věc. Ale když ty pak neberete, tak je potřeba, aby toto a i tuhle ta věc byla na jedné straně. Jo. Pak vemu tohle. To je takzvaný samostav. Nebo tak nějak se to jmenuje. A to patří se z druhé strany takhle mezi tuhle tam nanejtovanou věc a tady tohle. Jo, tady tímhle s tím pindourem to dám ven. No a takhle to tam je. Teďka jemu tu pružinku, tady tu nejslabší. Tady je to samostava tady. Tady to s tím takhle jako esíčkem na jedné straně, taková tenčí. Tak, ta vede odsaď, takhle. Tady ze strany toho samonastavovaču, tak vede sem, do téhle joury. Takže já ji tady švihnu takhle do té joury. A tady ji dám takhle semka. Ty vole, vlez tam, ty svině. No. Teď vemu toto, tu dám do téhle díry a tady za tenhle ten zobák. Dám. No. Máme to složený parádně. Jo. No, tady to se hejbe.
samozřejmě dobrý to namazat, takže já to nastříkám nějakým mazadlem ještě. Tady ty věci všude, kde jsou takový dolíhací a třecí. Tady to, co jsem rozebíral, protože to je ta strana, kde chcelo to prase, takže to bylo zablitý od všelakého prostě blata, vole, co tam vzniklo z toho prachu, co jde z tuhle toho a z brzdovky, prostě taková kejda hnusná černá na tom byla. Takže jsem to očistil pěkně. Tady to už jsem si přišroubil to prase, tady těma, s těma věcma jsem to hodil dovnitř, těma zobákama. To vám pak vysvětlím, jak to funguje. Jo, samozřejmě jsem tady měl zase toto, že jo, takže jsem točil s tím prasetem, namotal jsem to na to, protože toto se od té trubky furt nějak nepovolilo. Jo, a ta trubka prostě nevypadala, zhnila, jo, jak ji umědit nebudu, že jo. No, trošku jsem to tady očistil, to bylo fakt úplně prostě špatný. Takže teďka vem toto. Takhle to tam hodím. To prase teďka zmáčknu. Protože v něm je vzduch. Takže jde dobře zmáčknout. Tak. Teďka to tam krásně máme. No. A dám tam zase znova tady tyhle ty věci. Jo, takže tady do té děvůry zezadu to takhle švihnu. Hodím to tam. Otočím s tím. Pěkně. No je to úplně parádní, tak jak to má být. To je takhle takovýhle želízko, takže to švihnu za to a mezi toto a toto se ještě natáhne poslední pružinka, kterou jsem tam nedal, protože s ňou se to tam dává hrozně tak jako ošemetně. Takže ho tam natáhnu teďka. Tady toto, co je prostě takový hrozně blbej systém tohle. Se to tam dává na tu věc hrozně zle. By bylo možná lepší to tam zkusit dát předtím, než tam ty pakny dáte. Do toho bubnu. Nevím, jestli by to bylo lepší, horší. Jasně, v klidu, vole. Úplně v pohodě, vole. Tak, no, teďka to tam musím nějak jenom prostě narvat. Tak. No a je to tam. To je, vole, debilní výmysl úplně tady tohle, jo, nevím. Jak to tam jinak chcete dávat, no dává se to tam prostě na píču. Co vám k tomu mám dodat víc? Jo a toto, proč jsem dal ty zobáky dozadu a ne dopředu? Protože zde tahle věc tlačí tu paknu směrem dozadu, takže ji brání v tom, aby šla sem. No a když ji tlačíte tam, tak se musí ta pakna o něco zarazit a to, o co se zarazí, je tohle. Jo, takže ona tohle věc tlačí tu paknu na tady to. Nebo takhle jsem jako pochopil, že to funguje. Jo, jinak nějaký nastavení, jo. Vysvětlím. Zde tuhle ta věc, to je ten samostav, jo. On, když ho šoupete nahoru a dolů, on je to takový klín, který určuje mezeru mezi tímhle a tímhle. Jo, buď to už větší nebo zmenší. Teď je nastavený na co nejmenší mezeru. A teďka, když jsem tam dal ten buben, tak jsem zatáhl ručku, já nevím, až 4-5 cvaknutí, na druhé straně už se to kolo zabrzdilo a tady se furt točilo. Takže tuhle tu věc teďka posunu trochu víc dolů, jo, tady ze zvrchu jsem po ní trošku šlehnul dámhle mistrem. No, máme trošku takhle dole, na některých autech je to udělané tak, že ono skrz tu díru na šroubce jde dostat na toto. Takže tady musíte sundávat, ale tady to bohužel nejde. Sořveš, v klidu, vole. Takže to tam teďka dáme zpátky. Nějak 4 cvaknutí ručky a na druhé straně se to netočí a tady se to furt točí, hajzl. Prašivej. Takže já to dám zase důle. Tady to zase pošteluju. A uvidím, kde se zastavím. A už to mám nastavený. Se to točí. Zatáhnu a netočí se to.